Jmenuji se Petr Bohuš a počátkem 90. let jsem v tehdejší Československé a později České televizi pomáhal zakládat novodobé zpravodajství a publicistiku. Působil jsem jako šéfredaktor zpravodajství a publicistiky v Ostravě, v Praze a později na Slovensku v televizi TA3 v Bratislavě, kde jsem působil jako ředitel programu. Médiím se věnuji přes 30 let. A v Národní radě obnovy si myslím, že bychom se měli zabývat objektivitou, vyvážeností a nestranností médií a mohli bychom začít možná u České televize, veřejnoprávních médií, tam by mohla být ta cesta, jak bychom mohli vrátit do České republiky pluralitu názorů a to možná prostřednictvím toho, že bychom se snažili vymezit prostor pro alternativní média a jiné názory, než ten jeden jediný názor, který v České televizi a v médiích vůbec je. Měli bychom se také bavit o tom, kdo vlastně by měl volit generálního ředitele České televize, rady České televize, které zatím volí poslanecká sněmovna, zdali by to neměla být veřejnost, lidé České republiky. A zdali bychom tímto způsobem, protože ty komunikace a informace jsou vlastně nejzásadnější pro to, aby lidé rozuměli událostem a věcem, které se dějí v České republice, tak, aby je mohli pochopit a aby se mohli svobodně a dobře rozhodovat o našem společném životě.